Nazdar lidi, já jsem Algernon a vítám vás na kanále Hroty. V poslední době se vyrojilo dost novinek o filmu The Batman, který by měl jít do kin v roce 2021. Tak jsem si řekl, že bychom si mohli shrnout všechno, co o filmu už víme. Nebudeme to prodlužovat a jdeme na to. Původně jsme se měli dočkat Batmanovy solovky už někdy teď, na konci roku 2019. Batmana měl hrát Ben Affleck a zároveň si tento herec měl film i sám režírovat. Když jsem to poprvé slyšel, myslel jsem si, že jsou to skvělé novinky. Benu Affleckovi role Batmana opravdu sedla a navíc si myslím, že je to velmi talentovaný režisér. V jeho filmu se mělo objevit více klasických batmanovských záporáků a v centru toho všeho měl být Deathstroke, kterého můžete znát ze seriálu Arrow nebo z her Arkham Origins a Arkham Knight. Toho si měl zahrát Joe Manganiello, který se objevil i v podtitulkové scéně Justice League, což byl další totálně povedený casting a Joe byl v roli totální badass. We have to level the playing field, Mr. Wilson. To put it plainly. Jenomže potom Ben Affleck musel odejít z neznámých důvodů z režisérské židle a byl vystřídán Mattem Reevesem. A později v první polovině tohoto roku byl Ben Affleck oficiálně vyhozen z role Batmana skrze jeho osobní problémy a neshody se studiem. Ale věci se obrací k lepšímu. Teď bychom se měli dočkat celé jedné trilogie Batmana, která by měla být mimo DCEU a měla by stát sama za sebe. Čili to bude vlastně mimo ten svět, ve kterém jsme měli Bena Afflecka jako Batmana, Wonder Woman a Justice League film a další tyhle ty kousky. Což na jednu stranu dává smysl, jelikož v DCEU už jeden Batman je, Batfleck. Ale zároveň je to škoda. Jelikož víme, že se Ben Affleck do role nevrátí, můžeme tedy aspoň doufat, že se nakonec tento vesmír s DCEU spojí za pomoci třeba Flashpointu nebo nějakého jiného eventu, který by mohl mít svůj film. Nebo nějakým jiným způsobem. Ale zatím to tak vůbec nevypadá, takže bych vám nerad dělal plané naděje a taky sám sobě. Na jednu stranu jsem rád, že budeme mít samostatné filmy, kdy režisér není ničím ohraničen ani omezován, ale skvělou trilogii samostatných filmů jsme už měli. A je škoda, že Batmana znovu neuvidíme interagovat s ostatníma postavama a s Ligou spravedlnosti. Možná, že tahle verze Batmana by tam i víc seděla. Režisérem filmu je stále Matt Reeves, který se postaral o filmy jako Úsvit nebo Válka o planetu opic. Zároveň v rukou Matta Reevese je i scénář, který dělá společně s Mattsonem Tomlinsonem, který nemá žádné velké zkušenosti s psaním scénářů pro velké filmy. Což možná nemusí značit nic dobrého, ale třeba je to opravdu talentovaný mladík, takže uvidíme. Film by měl být více noirový a měl by mít detektivnější příběh, za což jsem osobně hodně rád. Aspoň uvidíme Batmana tak, jak ještě nikdy předtím, a to hlavně s jeho detektivní stránkou, která ve filmech neměla doteď pořádný prostor. Který záporák by mohl být lepší pro detektivní příběh než samotný hádankář? Původně to vypadalo, že právě hádankáře nebo pingvina si zahraje Jonah Hill, kterého můžete třeba znát z 21 a 22 Jump Street. Tento herec se podle mě hodí na obě role, ale nakonec musel odstoupit skrze nesoulad v natáčecím rozvrhu. Nakonec byl jako hádankář obsazen Paul Dano, kterého můžete znát například ze Zmizení nebo 12 let v řetězech. Podle mě velice zajímavá volba. Je to kvalitní herec, ale zároveň se mi zhnusil tím, jak často hraje ukňouraný děcko. A nikdo nemá rád ukňourané děcka, zvlášť když to nejsou děcka. Ale on za to nemůže, on dostává tyhle role, protože je prostě zvládá. Navíc Dano je kvalitní herec a tomu nemůže nikdo upírat, ani já. Jestli se ve filmu objeví i Deathstroke a bude ho hrát Joe Manganiello, jak to bylo původně zamýšleno, se neví. Ale určitě bych se za to nezlobil, protože tenhle casting je podle mě super volba a mohli by mu dát aspoň pár minut screen timeu. Vemte si třeba, kdybyste byli v jeho kůži. Obsadí vás do role jako batmanovského záporáka a ještě takového BDS jako je Deathstroke a nakonec toho nic nebude? To bych byl hodně zklamaný, takže bych byl rád, kdyby mu dali aspoň nějaký prostor ve filmu. A opravdu si myslím, že tuhle tu roli by zvládl na jedničku. Navíc vypadá jako Deathstroke tak super. Co je ale jisté, takže nový Batman bude Robert Pattinson. To ví snad úplně každý a za tu dobu, co je to oznámeno, si o tom udělal každý svůj názor, ať už kladný nebo ne. Ale to, že Pattinson je kvalitní herec, se nedá popřít. A podle mě je to Batman, fakt se na to hodí, podívejte se na tu bradu, to je Batmaní brada. Jelikož je Pattinson velice kvalitní herec a hrál různé zajímavé role, tak si myslím, že jeho znázornění Batmana bude velice jiné a hodně, hodně zajímavé. Robert se v jednom rozhovoru dokonce svěřil o své dětské posedlosti postavou Batmana a to, že je to jediný hrdina, kterého je ochoten hrát, protože je prostě tak jiný. I mean, you can do quite a lot with it. Yeah, I mean, like Batman was
really that the only kind of superhero who I really had any kind of connection with when I was growing up. I mean, from the Tim Burton ones. I mean, I just kind of was obsessed when I was a kid. I don't know. I mean, it's very, very, very daunting. It's weird. I'm quite glad I'm doing Chris's movie right now because I've got something else to be nervous about. So I haven't got enough anxiety space in my head to really get too anxious about it yet. So I'm kind of quite happily just like figuring out how to do things without really thinking about the pressure yet. Dále byla obsazená Zoe Kravitz jako Catwoman a údajně bychom měli víc prozkoumat Batmanův vztah s Catwoman a jak je pro něj důležitá. Podle mě je to slušná volba. Navíc se těším, až uvidím tuto krásnou herečku se prohánět v latexovém kostýmku po střechách Gothamu. Přijde mi, že je to docela dobrá volba a vypadá dost jako Catwoman. Osobně jsem tu herečku nikdy neviděl extra hrát, takže nevím, co zvládne, ale myslím si, že na Catwoman zase nemusí být tak velký herecký rozsah. Michelle Pfeiffer, a.k.a. Catwoman z Burtonovýho Batman se vrací, dala Zoe podobnou radu, jako dál Christian Bale, Pattinsonovi a Affleckovi předtím. Make sure, whilst designing the costume, they consider how you're going to go to the bathroom. Okay. Dále bychom se měli dočkat Jeffreyho Wrighta jako komisaře Gordona. S touto volbou jsem naprosto v pohodě a za mě je to ideální volba na Gordona. Ano, i přes jeho barvu kůže, vy rasisti. Mám totiž pocit, že tento herec byl opravdu vybrán z důvodu, že se na roli hodí, a ne z politicky korektních důvodů. Možná se pletu, ale opravdu se na něj podívejte, teď vypadá jako ideální komisař Gordon. Údajně bychom se měli dočkat v této trilogii i mnohem více Bat Family, což pokud nevíte, jsou všemožní Robini, Batgirl, Batwoman, Nightwing a další. Doufám, že aspoň v prvním filmu bude Batman ještě pořád solo hráč, abychom právě viděli, jak vezme pod svá křídla Robina, ten kontrast toho, jaký to má na Batmanovou postavu vliv. Jasně, potom bych klidně byl rád, kdybychom skočili v dalším filmu o pár let dopředu a už tam bylo víc členů, ale aspoň ze začátku bych opravdu radši viděl Batmana, jak je sám a až postupně se k němu někdo přidá, protože vidět tu změnu v té postavě může být opravdu zajímavé pro diváky. Podle mě by se na to jako předloha hodil komiks Temné vítězství, který je pokračováním vele úspěšného komiksu Dlouhý Halloween, který pokud to náhodou nevíte, byl silnou inspirací zase pro Nolanova Temného rytíře. V Temném vítězství právě Bruce Wayne adoptuje čerstvého sirotka jménem Dick Grayson, ze kterého se stane Robin a později Nightwing. Navíc tento komiks je stejně jako Dlouhý Halloween jeden z nejlepších detektivních příběhů Temného rytíře. Takže i tímto by mohl sloužit jako slušná inspirace Mattu Reevesovi, který chce dělat právě detektivnější příběh s Batmanem. V Temném vítězství se sice nevyskytuje hádankář, ale hlavní padouch se s ním dá celkem jednoduše prohodit, když se pár věcí upraví. Navíc je to adaptace, nemusí to být kompletně stejné jako Temný rytíř není jedna ku jedné sfilmovaný Dlouhý Halloween. Pokud ale nakonec dostaneme Batmana rovnou s existující Batfamily, tak mě to bude trochu mrzet. Není to podle mě nejlepší krok už jen skrze lidi, co Batfamily ani pořádně neznají a mohli by se v těch postavách ztrácet. Ale pokud to tak bude, nějak to přežiju. Docela zajímavé, kam se projekt posunul od jeho původních náčrtů. Z těch všech novinek z poslední doby a současných jmen, které se u Batman filmu vyskytují, mám dobrý pocit a dost začínám věřit, že se film povede. Jestli to bude lepší film než ten, který původně studio a Ben Affleck plánovali, to nevím a asi nikdy vědět nebudu. Ale opravdu hodně se těším na Pattinsona v této roli a je fajn, že Reeves chce prozkoumat Batmana tak, jak ve filmech doposud nebyl. Ať už se zaměřením na detektivní stránku Batmana, tak se zaměřením na Batfamily. A co to pro Batmana znamená? Určitě mi dejte vědět, co vy si myslíte o tomhle chystaném filmu a jaký pocit máte z těch všech novinek a lidí, co se okolo filmu točí a jaký názor máte třeba na Pattinsona v této roli. Taky mi dejte vědět, jestli se vám video líbilo. Budu moc rád, když videu dáte like a kanál budete odebírat, aby vám neunikly další videa z mé tvorby. Taky budu velice rád, když se kouknete na můj Instagram, kde dávám různé věci, třeba názory na filmy. Teďka o víkendu jsem byl v kině na Zombieland 2. Vyjádřil jsem se na Instagramu, jak moc se mi to líbilo. Asi se tam i vyjádřím, jak se mi líbil nový trailer na Mandaloriana. Takže určitě se tam zkuste kouknout. Pokud vás můj Instagram zajme, tak budu moc rád, když mě budete i sledovat. Taky budu moc rád, když moje video nasdílíte, nebo pošlete třeba přátelům, které mají stejné zájmy jako vy a mohlo by se jim video líbit. Doufám, že se vidíme u dalšího videa. Mějte se krásně.